first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was so krásný stromeček u babičky. Tak a my jsme teďka akorát přijeli na hřbitov, jak jezdíme každý rok, takže tady mám Melí. A tady mám v tašce ještě oříšky pro veverky, takže jdu jim dát. Prvé za to celou dobu se mnou přišlo. Veverko! Tak, krásný večer všem. Teďka máme akorát 17:18. Já už jsem tak nějak nachystaná, akorát ještě nemám hotový vlasy, protože tam je teďka ségra. Ale nějak tak jsem se namalovala, udělala jsem si stíny a řasenku mám. Udělala jsem si spoustu highlighterů, protože to mám hrozně ráda. A vzala jsem si také růžový šaty a tím mám teda černý silonky. Takže já si jdu vzít ještě nějaký náušnice a pustila jsem si tady teda Olafa. Protože jsem se malovala, tak jsem se opustila, protože jsem ho nestihla odpoledne. No, teďka jsem vytahovala akorát dárečky všechny, aby se pak stihly dát pod stromeček. Měla jsem je tak nějak tady nahoře ve skříni, tak jsem všechny vytáhla. My jsme teda akorát letos nešli do kostela, šli jsme tam akorát s mamkou pro betlémské světlo, ale jinak jsme tam vůbec nešli na mši, protože za prvé se musela registrovat a za druhé jsme fakt letos nechtěli nic riskovat, takže jsme tam nešli. Takže já si jdu ještě udělat vlásky a za chvilku už půjdeme večeřet a pomalu půjdeme ven a budou dárečky. Tak na nás Ježíšek letos nezapomněl. A holčičky tady mají hračičky. Tak jsme zvědaví, protože jsou to jejich první Vánoce. Shining in these, beyond them far, and to the earth.
můžete. Peli, Peli, co jste tady máte? Co to je? Co to je? Tak jdejte Arince. Arinko, Ari, dívej. Dívej. Ty jsi vzala toto. A tady? Dívejte, co jste dostali. Dívej, jak se to zvoto. Taky ne, jak se s tím. Od Ježíška. Je, dívej. Je, to je mu krysík vánoční. Arinka, to začíná systematicky krás, všechno pojedíš. No to máš větší, ne? To je určitě pro holky. Co to je? Je. Yeah. No teda ty to mají. No. To je dárečkovej den, ten je dobrý. Vy jste říkali, že něco přijde, ale dneska je to hodně dobrý. Dívej, to jsou pro tebe. Je, to je krásný. Tak, krásný večer všem, teďka už teda máme asi 8:45 a já už se půjdu akorát vysprchovat, už se převleču ze šatu. Už jsme si teda rozbalili všechny dárečky, takže zítra vám natočím, co jsem dostala. Tak jo, tak my se teďka půjdeme koukat na pohádku. Já doufám, že se vám tento vlogmas líbil, celkově doufám, že se vám moje vlogmasy za rok 2020 líbily. Doufám, že jste prožili krásný svátky, krásný Vánoce s rodinou. Ještě vám přeju krásný svátky, protože doufám, že tento vlog vyjde ještě v době, kdy vlastně jsou svátky. Doufám, že zítra, no. Uvidíme, jak to se stříhám. No a budu se teda těšit u videa, co jsem dostala k Vánocům. Tak mějte se nádherně, užívejte ve zdraví konec tohoto roku. A já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj!